Už velmi dlouho jsem přemýšlel nad tím, že natočím na hru Papers Please, neboli, jak můžete vidět podle překladu doklady, prosím. Už jste si mohli všimnout, že tady mám češtinu, kterou vytvořil Lukas Pope, Lukas Pope. Nevím, každopádně jemu moc děkuju uh, za to, že to vytvořil. <laughs> I když na to vydostal, asi nepodíval, ale to je jedno. Každopádně uh, máme tady hru Papers Please, jak jste si mohli všimnout. Už na to tu hru natáčelo docela dost lidí, takže jsem si říkal, že nechám malink odchylku a konečně to tady máme. Každopádně dáme teda příběh Režim, já už jsem na tu, tu hru uh, natáčel jednou, jenže já jsem měl takovej um, problém, jelikož jsem mi je natočil, uh, jelikož jsem mi je nahrál zvuk, z mikrofonu hrozně divně a bylo to poslední, kdy byste byli nějaký koncertní ale Každopádně jo, dáme story, já jsem teda tady, jak už říkám, něco odehrál, takže já tyhle vlastně si všechny smažu a prostě nechápu, co se stalo. Každopádně máme to tady, to nemusíme řešit, dáme si každopádně novou hru a myslím, že každý zná, každý zná ten průběh té a tak dále. Takže jdeme se na to rovnou hru, dáme, další. Říjnová pracovní loterie je u konce. Vaše jméno bylo zvoleno, takže jdeme na hranice. Koukám, že jednotlivou umístění se na našem ministerstvu přijetí na kontrolní stanoviště Grestinské hranice. Ano, přesně tak. A vám a vaší rodině bude poskytnout byt ve východním Grestinu. Očekávejte obydlí osmé třídy sláva Artoušce. To samozřejmě všichni známe, sláva Artoušce, jdeme na to, jdeme se na to vrhnout. A máme tady nějaký noviny, kristinské stanoviště bylo nakonec otevřeno, rodiny se brzy shledají a tak dále a tak dále. Myslím, že není potřeba představovat toho z tu hru a princip té hry. Všechno se pochopí během toho, jestli to někdo ještě neviděl, tak to se pochopí během toho, co se tady bude, co tady budeme toho z hru hrát. Každopádně. Inspektore, vítejte na své no nové pozici na hraničním stanovišti v Grestinu, uh, orazítkujte vstupní vízum a vraťte doklady zpět uchazeči. Vstup je po povolen pouze občanům uh, Artošky. Zamítněte všechny cizince, sláva Artošce. Věnujte pozornost národnostní pasu, to samozřejmě tam máme napsáno, jaká je to národnost, když to bude něco jiný než Artoška, tak to musíme zamítnout. Dále tady máme inspektorová budka, tady máme okenici, kterou zavíráme, otevíráme, přepážku a nějaký knihu pravidel, záznam, oběžník a noviny, čas a datum. A gristinské stanoviště bylo otevřeno, tady máme nějaké noviny, které tady jsou, každopádně máme stráme na začátek a jdeme otevřít, takže takhle a... Další. Máme tady prvního člověka, který mi nějaká dáma to vypadá, takže doklady prosím. Uh, uh, konečně se můžu vrátit domů, to se ještě uvidí. 17. 7. Uh, 1984, takže datum vypršení pasuje uh, pasu je v pohodě. Uh, to jasně, jsi a trošky v pohodě, žena, tohle to všechno, všechno, všechno souhlasí. Takže jo, dáme ti schváleno a můžeš jít dále. Já ti děkuju, a měj se hezky a doufám, že nebudeš dělat nějakou neplechu, doufám, že mi za to nepřijde pokuta nebo nějaký upomenutí, ale zatím to je právě všechno OK. Máme tady nějakého pána, který uh, není z Artošky, takže to se omlouvám, ale bohužel tě nemůžu pustit dál, kámo, bohužel tě nemůžu pustit dál. Třeba příští den to vyjde, nebo příští rok, <laughs> to se ještě uvidí. Kažba je další, prosím, a máme tady nějakého pána, doufám, že to je teda pán, ano. Uh, blah, blah, trvá 8 hodin, Aspoň, že to stalo za to, kámo, sorry, ale bohužel tě musím zklamat a musíš prostě přijít jiný den, protože pouštíme jenom obyvateli. Artošky, běž do háje, hele, promiň, ale já se s to nemyslel. Já ty pravidla neurčuju, a bohužel to, tohle to se, to, nemůžu udělat. Tak, další, Artoška, 1984, je to žena, uh, 1984, 84, vypršení platnosti, to, to souhlasí, všechno souhlasí, takže můžeš, můžeš jít dál, já tě vítám v Artošce, doufám, že ti bude líbit. A pojďte další, prosím, ať to stíneme co nejvíc, až můžu uživit rodinu, jelikož a poněvadž uh, to je potřeba. Tak, uh, byla chyba otevírat tohle stanoviště? Prosím, a uh, teďka mě to trošičku vylikalo, ale OK, dobře, v pohodě. Uh, tak jo. Republika, promiň, ale musím tě zklamat, bohužel, jenom obyvatel Artošky, měj se hezky a přeju ti, přeju ti, doufám, že uspěješ příště. Přeju ti, aby si uspěla příště, tak jsem to chtěl říct samozřejmě. Tak jo, další prosím, doklady. Artoška, dobrý den, 1983, vypršení, vypršení pasu v pohodě, pohlaví muž, vypadá to, že ano, nemůžeme to ani nějak zkontrolovat zatím, takže můžeš jít dál. Já ti přeju hezký pobyt v Artošce a pojďte další, prosím, ať můžeme, ať můžeme. A ať můžeme postupovat rychle, ať vás odbavím co co nejrychlejší. Artoška 4 žena vypadá to OK, v pohodě, všechno dobrý tak a můžete jít dále 4 tak v pohodě, super Běž další, prosím. A takhle v podstatě tohle uh, funguje. Budeme tady kontrolovat pasy, budeme tady kontrolovat občanky a všechno tohle z toho republika, promiň, kámo, ale nemůžeš. Uh, budeme tady kontrolovat pasy a občanky, budeme tady kontrolovat lidi, aby nám tady nepřišel nějaký terorista nebo aby nám tady nepřišel někdo, kdo chce tady páchat neplechu, jelikož to my nemáme rádi. Dobrý den, paně Artoška 1983, muž, všechno v pořádku, můžete jít dále fotka souhlasí, souhlasí, tak. Běžte slava Artošce, pojďte další prosím, doufám že mi nepřijde nějaký, ne nepřijde, nepřišla mi žádná pokuta, super a už je konec, ale ještě zkontrolujem tohohle, kolečí a dobře, tak kámo promiň, ale tebe musím bohužel taky odmítnout, jelikož nejsi Artoškan. Tak jo, první den máme za sebou, odbavili jsme 11 lidí, což mi přijde docela dost, takže super a své výdaje zpravíte pomocí políček níže. Super. A uh, já jsem se rozhodl, že budu dělat takovou taktiku. A to konkrétně to, že když jsou všichni OK, tak jim nedám ani jídlo, ani to pení. Já vím, že to je možná malinko takový špatný. Nevím, jestli je to OK, nebo jestli se to takhle má dělat. Vím, že jsem viděl všechny, kteří uh, tady dělali vlastně to, že tady dávali úplně všechno, když, když měl ty peníze, ale já se říkám, že co když náhodou odbavím mi lidí, nebo bude nějaký problém a ukončí to dříve třeba ten den nebo něco takovýhle a já budu muset a, uh, z toho vyžít, takže já tady dám asi takhle a zaplatíme ty věci až příští den. Napište mi určitě do komentářů, jestli je to takhle správně, jestli je to takhle OK, protože... Nevím, jestli to bude takhle OK, ale můžete mi to napsat, napsat když do komentářů, dáme každý jít do práce, aby jsme viděli, a uh, co se stane, co se stane dneska. Listopad 24. 1982. Tak jo, uh, máme tady další. Počínaje dneškem mohou všichni stoupit, můžou, mohou všichni cizinci s platným pasem stoupit. Do vaší budky by nainstaloval systém na kontrolu informací. Všechny pasy pečlivě zkontrolujte, kvůli nestrovnalostem zamítněte všechny ucházeče s neplatnými údaji. Pokračování. Do režimu kontroly můžete stoupit si s tím tlačítka na vašem stole během, během kontroly, což je to tlačítko. Během kontroly zvýrazněte dvě nesrovnalosti po, pro více možností pravidla a nařízení tato pozice váza na pravidla a nařízení ministerstva přijetí. Pečte by vy si pročtěte pravidla, stává otočce, Jasně, to všechno. Uh, Z kontrolního režimu zvýrazněte dva díly následující, jasně. A to ty věci už známe. Tak jo, můžeme jít dále. Takže další, prosím, otevřeme. A Jdeme na to, jdeme pracovat a jdeme plnit svoje, svoje úkoly. Takže si obristán, to je v pohodě, já se podívám, musím se samozřejmě podívat na to, jestli je obristán, jestli tam má to to město, protože jestli ne, tak je to problém, ale má. 1983 vypršení je v pořádku, seš muž seš a vypadá to všechno v pořádku. Takže můžeš jít dál, já ti děkuju a slava Artošce, kámo. Měj se hezky, nedělíte potíže, ano, přesně tak. Tak, můžeme jít dále a jdeme na mapu, tak necháme si ji tady otevřenou, jelikož a poněvadž to budeme podle mě potřebovat, nevím, ale podle mě jo. Uh, Antegria, ale Antegria, má tady město svatý Marmero nebo co, to sakra má být? Ano, ale bohužel tě nemůžu pustit, jelikož a poněvadž máš špatný, uh, špatný pas, bohužel ti už vypršel a to se nedá a s tím tě nemůžu, bohužel pustit. I, I když bych velice rád, ale nedá se nic dělat. Tak jo, dobrý den paní, ano, stržena 26.10.1983, v pohodě, na Impor, hele, uh, jestli má Impor, Haihan, ano, má, tak super, parádička, můžeme jít dále. Nevím, jestli to vám kontrolovat už teďka v této fázi, to se tady vlastně každopádně můžu podívat, jaký jsou, uchazeč musím, po... počkat, co? Neskudují se fotografie, jaj, varování, no tak, no, bohužel, no, se co dělat a uchazeč musí mít pas, doklady nemusí platné. Dobře, tak tím pádem nemusíme kontrolovat mapu, to vypadá, ale musíme kontrolovat každopádně a musíme kontrolovat každopádně fotku. Takže jste žena, ano, vypršení pasu je v pohodě, Artoška je taky v pohodě, žena, ještě to radši v pohodě, tak jo, můžeš jít dále. Děkuji ti a mě se skvěle, doufám, že ti neujede, autobus. Doufám, že se nedostal žádný nepomenutí a vypadá to, že ne. V pořádku, tak jo, můžeme jít dále, nějaký ty krásopánská pucí, toho se bojím. A uh, 1984 a uh, fotografie se shodují, doufám, že ano. Dobře. A uh, 1984 seš muž, vypadá to, že ano, obristán v pořádku, tak jo, můžeš jít dále. Já ti děkuji za to, že jsi tady a nedělej potíže, přesně tak. Tak jo, další prosím, ať můžeme odbavit se. Co je zase? Výdej město. Dobře, tak tím pádem musím kontrolovat to město, tak jo. Uh, Přesně se k nám podívat, hele, uh, 19, 1984, takže musím kontrolovat i město, čímž pádem, já tady na mapu regionu A ty jsi z Artošky, uh, východní, východní, kde jsi dobře, 1984 jsi žena, vypadá to, že ano A fotky se taky shodují. tak jo, ok, dobrý, můžeš jít dále Budu tady pár měsíců, než se přijít na návštěvu Uvidíme, třeba se stavím, ale spíš ne, protože mám doma uh, rodinu, tak jo Dobrý den, paní, pane, těžko říct, nevím, radši to zkontroluji rychle, protože nevím, jestli to shoduje. Zjištěná zrnost. ano, no jistě, jste muž nebo žena. Pas je v pořádku. To úplně nevím, ale někdo tady přelízá. OK, to se je moc dobře. Co se to sakraje? Tak zastřel, kámo. Hej, počkej na. Ale na. Dobře, tak jo, máme tady teroristický útok. Máme tady teroristický útok, bohužel. No, taky uh, tak jo, hele, já jsem sdělal den bez starcevků, tedy dostat nemocí a potřebuji medicínu, máš postup je už na začátku každého dne. Takže to všechno zaplatíme. Jak jsem říkal, radši jsem to nezaplatil minule, jelikož a poněvadž, nevím, jestli je to v pohodě. Takže to všechno už zaplatíme, jelikož je všem zima a mají hlad a dokonce syn je nemocný. Takže to zaplatíme a jdeme spát rovnou, aby jsme mohli do dalšího dne. Takže dáme jít do práce a jdeme se na to vrhnout, ty kráso 25. listopad 1982 jsem zdravý, co se bude dít dneska. Doufám, že nebudou zase žádný problémy, ale předpokládám, že ne. Vstup pro je od dneška omezen, všichni cizinci musí mít platnou stupenku. před odrazítkováním uh, víza, s informací a dokumenty vrte cestujícímu. Jo, jasně. Když nebudou mít tohle s tou, tak klikneme tady sem na tu knihu pravidel, což znamená základní pravidla, a klikneme sem a sem. Dobře, tak jo, v pořádku. Pojďte další a jdeme se na to vedenou. tohle to dáme zpátky a jdeme na to, doufám, že to je všechno v pořádku, tak dobrý den pane, vy jste, máte vstupenku 25. je máte, uh, pro, pro, to jste v pohodě, fotka je taky v pohodě, a teď se podíváme na město, mapa regionu, spojená federace a slavný rapid je v pořádku, takže já vám děkuju a mějte se hezky, doufám, že nebudete dělat žádné pro problémy, neboli potíže, ano, přesně jak říkám, neboli potíže a doufám, že bude všechno OK, ale vypadá to, že ano. První člověk mám za sebou a už v pořádku. Tak, ale kámo, ty jsi mi nedal, ty, já potřebuji od tebe abys mi dal, abys mi dal vstupenku, hala. Potřebuji tebe, aby mi dal vstupenku, takže kde je váš stupní výstek? Tady, dobře, děkuji ti. 20. je v pořádku, 1984 24. je v pořádku, kolečia, jste už ano, jste. Fotky, fotky souhlasí, vypadá to, že ano, dobrý, radši jsem to zkontroloval, pro jistotu nikdy nevíte. Takže kolečia, hele, a je Jirko City, dobře, tak jo, vypadá to v pořád. Jurko, jo, Jurko City, tak jo, hala. Můžete jít dále, já vám děkuji a mějte se hezky. Slavá Artočce, další prosím aby to odsejpalo, aby se mohl zaplatit, uh, aby se mohl zaplatit všechno, všechno rodině. Tak doklady prosím, 25.11.1983, jasně děkuju, 1983 žena, a uh, 30. Jo, dobře, to jste právě všechno v pohodě. Ještě se radši podíváme na město, máme se na to zapomněl, radši se podíváme ještě na město. Uh, seš z Imporu a Tsunkeido. Tak jo, vypadá všechno OK, vypadá všechno OK, takže tady dáme razítko. Jo, je to v pořádku, tak jo. Přijdu jasně, při tý, co se po Avi. Tak jo, děkuji ti moc krát, měj se hezky. A jdeme dál jdeme dále, doklady prosím, dobrý den. Žena, uh, fotky se ale neschodujou, podle mě, ne? Ano, přesně tak, fotky se neschodujou. Jenom stará fotka, tak mi dejte otisky prstů, prosím vás. Nebo něco. Nemůžu to zkontrolovat? Já jí nevěřím, já se omlouvám, ale já jí nevěřím. Nevěřím jí, bohužel, musí si prostě... Uh, buď si musí změnit fotku nebo něco nahlásit, to nevím, prostě jednoduše potřebuju uh, vědět, že to sež opravdu ty doklady, prosím. Ano, dobrý den, lidi mluvili o teretickém klotu. Jasně, 20. 11. Uh, v pohodě 1983, je v pohodě, fotky se tak nějak jako shodují, doufám. Mapa regionu si z Imporu a NKO tam je, takže super, takže ti dáme. Takže ti dáme razítko zelený a doufám, že nebudeš dělat problémy, protože jsi tady měl nějaký řeči, že máš štěstí, že máš ještě práci, takže doufám, že jsi v pohodě a doufám, že mi nebudeš dělat tady žádnou neplechu, kámo, protože to jsou moje ranice <laughs> Tak je 25.11. Ne, 30.11. Je to v pohodě nebo ne? Není to v pohodě. Co? Dobře, uh, promiň, kámo, ale nemůžu ti dát bohužel vstup na jiný den, takže jsem měj hezky a přijď za 5 dní, protože za pět dní už ti bude platit ta vstupenka která ti bohužel teďko neplatí, jelikož a je uh, jelikož tady seš opět dříve. Můžeš tak a teďkon zkontrolujeme, jestli uh, v obristánu je vnější gro... Pozor, počkat, to se, to se nedělá tohle kámo, ještě na nos, ano přesně tak. Nic o tom nevím. Tak promiň, jestli je to nic nevíš, tak je mi tě líto. Opravdu, třeba říkáš pravdu, třeba ne, kámo, ale já se nemůžu dovolit nic riskovat, jakož mám doma rodinu a potřebuji žít. <laughs> a potřebuje živit hlavně, to je taky další věc. <laughs> takže tak, takže dobrý den, doklady prosím. Fajn, tak jdeme, Slava Artošce, nejlepší země. Kámo, potřebuji doklady. Proč mi tady jako takhle zdržuješ? a potřebuji doklady. A potřebu, potřebuji všechno, potřebuji všechno. Pas, no, pas, přesně tak. No, měj se, jdi pryč, kámo. Přijď, přijď nikdy, nebo něco. No, děkuju, tak. Pojďte další, ty krásno, tohle to bylo trošičku creepy, trošičku fucked up, ale v pohodě. Tak jo, další prosím. A máme tady dobrý den, paní, jak se má. máte? Doufám, že pěkně 25.11. Doufám, že vás nebudu muset vyloučit, v podstatě vypadá to, že ne. A, takže máme, dáme mapu regionu. A dáme si tady, hele, Spojená federace, jo, Spojená federace. A š, -š, -š, -š -šingleton. OK. <laughs> tak jo, 1983 je v pohodě. Uh, asi jo, hele. Asi jo, tak jo. Doufám, že nebude žádný problém, ale teď jsem byl malinko znejištěn. Je, respektive, já jsem se cítil tak trošičku, ano, přesně tak, co se děje. Pohlaví! To jsem se nepodíval, já škoda, no, nevadí, nevadí, ale impor, ale já o tebe potřebuji jednu věc, a to konkrétně, že ty potřebuješ mít vstupenku. Potřebuji o tebe vstupenku, kterou nemáš, a tady, dobře, uh, 20. Jo, ale to je sice hezký, že máš stupenku, ale máš špatný datu na stupence, hele. Takže... Moje chyba. Omlouvám se, ale bohužel to ti nemůžu, to ti nemůžu přijmout. Já vím, že jako přiznal se smuš, že to je tvoje chyba, ale já bohužel nemůžu nic riskovat, prostě potřebuju, uh, potřebuji být v pohodě. Tak, dobrý den pane, doklady prosím, Artoška, Slava Artošce, kámo, 1983, východní kreslin, pokud si dobře pamatuju, tak tam je, Přesně tak, takže to je v pořádku, 1984, to už jsem si koukal, radši se podívám ještě jednou a všechno v pořádku, potřebuji ještě jednoho člověka, prosím, pojďte další, pojďte další, tak, A protože už mi ubíhá čas, vidíte to tady dolevo, na levo dole, jak tam problikává tím černým vlastně jakoby, takže radši 20.5.1982, muž seš, to je v pořádku a podíváme se, teďka už nemáme kam spěchat, jelikož už dalšího nestíhám podle mě, když možná jo, ale možná jo, takže obristán. Lordas, ano, všechno v pohodě, pohlaví sedí. Kámo, vysuň se, no tak, prosím, a dělej, a další, pojď. Pojď, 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 a ještě jednou, ještě jedno, ještě jedno, tak, super, ještě jednou obsloužíme, stiháme to krásně, doufám, že je všechno v pořádku, když jsem to udělal tak prát, že jo, dostal jsem měl štěstí. Tak, 25.11., dobrý den, 1983, žena, uh, fotka sedí, Dobře, v pořádku, žena, seš, ano, uh, radši se podíváme, ale teďko nemáme kam pospíchat, Teďko nemáme kam pospíchat, takže spojená federace, uh, má, shinglington, ano, má, tak já ti děkuju a mě se hezky, sláva, rtošce, nashledanou, paní, tak, nedělejte potíže, doufám, že je všechno OK ale vypadá to, že ano. Super, takže jo, tohle je všechno dobré. 60 dolarů nebo 60 v těch peněz, těch mincí, nevím, jsme si vydělali, takže super nájem strava nebudeme platit. Jak už jsem říkal, prostě zkusím to takhle, nevím, jestli to bude fungovat, doufám, že ano, ale jo. Aktivita na člen trupku váda, vláda není nedbalé imigrační kontrole, rozšíření stanoviště odloženo. Tak jo, uvidíme, co se nám bude teďkon, jak se nám to bude teďkon, uh předělává to naše stanoviště, jelikož se to pořád předělává. Byly zavedeny přísnější požadavky v ověření důvěryhodnosti e, totožnosti. Občané artočky se musí prokázat občanským průkazem. Cizníci musí předložit platné vstupní povolení. To už jsme měli předtím, pokud se neplatí, e, nepletu. Vstupenky už nejsou nadále uznávány. Jo, takhle, vstupenky, ne, jo. Vstupní povolení a vstupenku se něco rozumím. Dobře. Uh, do vaší knihy byla přidána nová kapitola týkající se vlastností dokumentu. doklady. Všechny informace si dokladně přes všechny cestující s neplatnými doklady pomocí zvukového přepisu zkontrolujte tvrzení cestujícího. Počkat co? Pomocí zvukového přepisu zkontrolujte, jo jasně. Občanský průkaz a uh, okrsky v Artošce, super toho to se hodí, abych nemusel pořád klikat tam, vstupní povolení. To vypadá takhle. Dobře, tak jo, hala. Uh, v pořádku, takže tohle máme všechno. No, a dobře, můžeme můžeme pozvat hnedka dalšího. Necháme tady ty pokyny a ty naše pravidla. Takže dobrý den paní. Jaký je cíl vaší cesty? Stěhuju se sem, super, imigrace, 25.12, Já nevím, jak to tady je s tím vlastně, jestli to jako je v pohodě, ale OK, je to v pohodě. jste žena, uh, vypršení pašu 2.5. Ano, uh, jo, tady máme kontrolovat i čísla pasu, dobře. A jména Roberta Zafary, super. Žena, tohle to vypadá všechno OK, doufám, že nebude špatný místo a město, ale doufám, že ne, mějte se hezky a nedělejte potíže, doufám, že, uh, když jsem neskontroloval to město, jestli je to OK, mám trošičku nervy, ale je to dobrý, měl jsme štěstí, musím to příště zkontrolovat. Tak, dobrý den pane, jaký si vaší cesty, projíždím tudy, uh, Délka pobytu, jenom na dva týdny, dobře, 14 dní, souhlasí, 20, uh, to jste v pohodě, muž jste, očividně, uh, číslo pasu sedí, super, Hand, dobře, podíváme se na mapu, jestli je v Obristánu uh, Merge, jo, vypadá to, že ano, takže já ti děkuju a doufám, že nebudeš dělat potíže, kámo, protože to bych opravdu o to nestál, takže nedělejte potíže, mě ty pané pane naskladanou ale vypadá všechno, OK, tak super, dobrý, nedostali jsme pokutu do... nebyl jsi tady už náhodou? Uh, počkat, ale tohle to já, tohle to nesouhlasí, kámo, tohle to nesou, jo, počkej, uh, rozumím, ale já potřebuji, aby si měl něco jiného, já potřebuji, aby si měl vstupní povolení, kámo, vstupní povolení, aby si měl, protože tohle je opravdu potřeba a vstupenko bohužel, dobře, uh, promiň, kámo, ale to já nemůžu, tohle to já nemůžu, prostě jednoduše, bohužel, promiň, kámo, promiň, vrať se příště. No já vím, ale já za to nemůžu, mě taky stojí hodně peněz za to, že jsem ti tady jako nevím, <laughs> odbavil. Tak, když za to dostám peníze. Eh, projíždím tudy, délka pobytu 14 dní. Dva týdny, super, 25. 12. souhlasí. RGV1, BT, jasně, Vilena Grantova. To, tohle to nesouhlasí, ale tohle nesouhlasí, tady se zjištěna nesrovná kámo, to se mi nelíbí, jména se liší. Jméno jsme nedávno změnili. Ano, otisky prstů, prosím. Uh, poprosím otisky prstů, aby bylo všechno OK. Je to v pořádku? No, na to se ještě podíváme, ale. Uh, není to v pořádku. Není to v pořádku. Určitě to není v pořádku. Nebo počkej, je to v pořádku? Počkej, teďkon, ale nevím, jestli radši se podívat. Data se shodují, dobře, tak jo, ale. Uh, teďkon jsem z toho celý zmatený, ale dobře, podíváme se na město. Uh, jestli to máme, jestli to souhlasí, protože to bych potřeboval. Obristán, hele, obristán jde to podle abecedy, takže dobrý, skal. Hele, budu ti věřit, budu ti věřit. Uh, no počkej, ty máš jiný účest, trošičku? Dobře, uh, hele, tady u ní jsem strávil už dost času, já potřebuji odbavit více lidí, takže doufám, že je všechno OK a doufám, že mám všechno v pohodě. Uh, jako, trošičku se toho bojím, ale budu doufat, že ano. yes, dobrý, tak jo, hele. Budu ti věřit, budu ti věřit, nic mi nezbývá. Jaký je cíl vaší cesty? A uh, moc mě číš, že uh, do svého syna už 6 let jsme se neviděli, 6 měsíců, super, 19. Ale tohle z toho, kámo, to se omlouvám, já chápu, že jdeš za synem, ale tohle z toho bohužel já nemůžu. Tohle to bohužel já nemůžu. Tohle to já se omlouvám, ale tohle já nemůžu, hele. Já potřebuji taky živit rodinu a dostal bych, uh, dostal bych pokutu, takže i když bych dostal jen upozornění za začátku, ale i tak prostě bohužel tohle to já nemůžu. Tohle toho opravdu já nemůžu. Dva dny, uh, souhlasí to? dva dny, dobře, transit 8.12. je v pořádku, Roberta Coptere, uh, BH5KD, X4AD8 v pořádku, podíváme se na Orbistan, dokonce tady máme Merigesto v pořádku, vypadá to OK, tak jo, měj se hezky a doufám, že bude všechno OK, doufám, že nebudeš dělat problémy a Artoška tě zdraví, tak super, nedostali jsme dálný upozornění, parádička, Děkuji si vaší cesty, stěhuju se, dobře. Ale tohle to máš v pohodě, takže navždy. Devatra, uh, tohle to jasně, 1984, taky v pohodě. Irina, hele, promiň, ale tohle to mi nesedí. Respektive tohle mi nesedí. Tohle, takhle mi to nesedí, tak, takhle mi to nesedí, sorry. Omlouvám se, malinko jsem klikal trošičku jinak. Mám víc men. Otisky prstů, prosím. Poprosím otisky prstů, protože tohle to já potřebuji vědět, ale tohle to já potřebuji vědět. A jo, tady to sedí, tohle to zhruba sedí, to to nenávidím. Tohle to zhruba sedí, já to ještě radši zkontroluji takhle, ale vypadá to, že to je v pohodě. Dobře, tak jo. A, 1984, hele, import se podíváme, jestli tady má tohle to město, což je Haihan, ano, má dokonce, super. Takže tohle to sedí, no a já ti můžu teda sežená, vypadá to, že sežená, ale vypadá to, že sežená, takže já ti dám schváleno. A měj se hezky a nedělej prosím potíže, protože tohle stále nemám rád, když věc, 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 věc. někdo dělá potíže. Ale ne, co se děje? Neplatný údaj jméno. A teď počkat, ale jo, takhle. Jo, jasně, to bude mnou zamítnu, kámo, to bude zamítnu, protože tohle to ne. A uh, počkat, neplatný údaj jméno, jak to? Dobře, a uh, tím pádem to je problém, no, tak. A... Uh, dobře, uh, nevím, nevím, kde jsem udělal chybu, pravděpodobně asi jiný otisky. ID karta, tak jo, 27.5., uh, Rusk Petriska to to nesouhlasí, tohle to nesouhlasí, tady máš jméno, ale tady máš jiný jméno, to to nenávidím, otisky prstů nenávidím. Jako promiň, ale tohle, tohle fakt nemám rád, když dávám otisky prstů, protože já si nikdy nejsem jistý tím, jestli to souhlasí. Ale souhlasí to a uh, s tímto záznamem. Dobře, uh, otisky prstů, jméno Petrika, uh, jo, hele, OK, dobře, Artoška, hele, Artoška, tak, tady máme okrsky, uh, tady jsou, nejsou, or, or, dobře, hele, uh, můžu si to dovolit, prostě dám ti to a budu ti věřit, dám ti to a budu ti věřit, je vše občanku ti vrátím, ne, já jsem se nekup, nepodíval na váhu a na to, na, na velikost. No, jasný. Aha, neplatný údaj jméno, tak vtf. Dobře, tak tím pádem je budu, nebudu pouštět prostě, i když se budu o otisky, nechápu, ale... Jo, ona podle mě totiž může, no dobře, nechám, nebudu to řešit teďka, Lea L. So Nova, to sedí, se, tohle to taky sedí, 14 dní, e, počkat, tohle to sedí, ale já si nejsem jistý, tohle to sedí. Že já naspo... počkej, já nevím, jak se, no dobře, e, jak tady dám záznam z tohohle? Jo, takhle, rozumím. Zostávám tu na pár týdnů, ale počkat, tohle to teda sedí pár týdnů a je asi v pohodě, ne, pár týdnů je v pohodě, dobře skrze takže v pořádku, tohle to teda sedí. Podíváme se na město ještě, což je z Imporu, takže musím zase sem dopředu. do. v pořádku, žena, já budu doufat prostě, já budu doufat, že já tomu opravdu občas ty krásy těch věcí kolik a vím, že se potom z toho zblázním, že tam toho je opravdu hodně víc, ale nedá se nic dělat. Prostě nedá se nic dělat tohle z toho syntropí nemocí a potřebuje medicínu, zvedla se na nájmu. Ještě, že tam dávám ty kráso, aby se to neplatilo hnedka, protože to by byl velký problém. Republikanci, trančovský mistry, hledám zavražděpodobnosti. Dobře, já vám moc děkuji za, za sledování tohoto videa, jelikož už tady se chvílíme ke konci, protože už jsme toho tady udělali opravdu docela dost, takže vám děkuji. A pokud se vám video líbilo a chtěli byste pokračování a popřípadně série, tak určitě dejte like, napište mi to do komentářů, budu se to velice moc rád. Děkuji, že jste se sledovali, sledovali toto video až sem a mějte se hezky a loučím se s vámi. Adios.